Ahoj, děti! Jsme na straně 39, nadepsané C9, a budeme probírat již třetí cvičení. Tak pojďme na něj. Nejdříve samozřejmě zadání, přečtěte. Ano, bylo rychle, spočítej a napiš. Tak počítat, hmm? rozkládat číslo na tři části. A pozor, první dvě čísla jsou v růžovém rámečku. A z předcházejícího cvičení víme, že ten růžový rámeček dává dohromady vždycky 10. Tak se podíváme na dopočítadlo a ještě si připomeneme, jak se to počítá. 15 rozložíme, jak jsme říkali, na tři části. 7 a kolik chybí a kolik chybí. A první dvě čísla jsou v růžovém. Já jsem použil červený rámeček a dávají dohromady 10. Takže mám rozkládat 15. Matýsku, ukaž mi 15, výborně. Mám 7. A teďka. Nejdříve do deseti a potom do těch patnácti. Tak, do deseti tři, zrovna si to tam dopíšu, a do patnácti dalších pět. Zase si to tam dopíšu, budu si to pamatovat, vrátím se do cvičení. A jak to bylo, sedm, a kolik chybí do deseti tři. A kolik chybí do 15? 5. Tak, jedeme dál. 18, 6. A kolik chybí do 10? 4. A ještě do 18? 8. Ještě jedno v prvním sloupečku. 20 rozkládáme. 8 a do 10 chybí. 2. A od 10 do 20. 10. Ten zbytek zvládnete sami. Přeruštili jste si video a zase jste si ho zapnuli. No a doděláme 16, rozkládáme na 7 plus 3 do 10 a 6 do 16. 5 plus 5 do 10 a rozkládáme 19, takže plus 9. A tady 9 plus 1 do 10 a 8, Osm, do 18, kterou rozkládáme. Už mě říkejte jenom čísla. 8, 7, no jasný, 10, a ještě jednou 10, 6 a 9. Řešení, výborně. Takže tohle jste zvládli i se mnou, pokud to máte stejně. No a budeme pokračovat čtvrtým cvičením.